Tahle vláda chce šetřit jenom na vás. Oni na sobě nešetří. Všude mají poradce, všude hodujou. A tady mám přehled deseti nejdražších přeletů. Na prvním místě se umístila paní předsedkyně sněmovny. Za 8 milionů 7 tisíc byla na Tajvanu a Jižní Koreji. Hodovali, to si pamatujete, jak je tam mělo menu a, a tekl tam ten alkohol proudem. Jaké vysvětly ty cesty? No, že zničila biznis českým firmám v Číně, Tajvanci postavili tu fabriku na čipy v Drážďanech a z Jižní Kore slíbila ten penicilín, no a penicilín nepřišel, takže úplně zbytečný výlet paní předsedkyně stále dělá nějaký PR akce, teďka vydražila údajně péro nějaké za 147 tisíc pro samoživitelky, no tak bylo by dobré, kdyby i z toho svého platu a má stát tisícové příjmy taky něco věnovala na nějakou charitu, co říkáte?